Je krásný se zhluboka nadechnout a je krásný mít vás u dalšího videa. Dneska tu máme opět spontánní video, napadlo mě, že se vyjádřím k tématu ohledně inteligence nebo ohledně toho, že spousta lidí v dnešní době se podceňují a tvrdí, že jsou hloupí, jelikož okolí, rodiče od raného dětství, společnost tím prostě nakukala, že jsou hloupí, protože nezvládají tak a tak věci. Samozřejmě, co se týče inteligence, tak velká část je daná, říká se, geneticky, s tím nemám žádný problém, ale myslím si, že obrovskou část, nechci říct inteligence, ale toho, jakým způsobem, možná chytrosti, když to nazvu, můžeme ovlivnit. Jelikož když se na to podívám úplně logickým, selským rozumem, tak mozek pracuje s informacema, jo? A většina z nás má špatné informace o hrozně spousty věcí, prostě máme špatné informace. A teď si představ, když tyhle ty informace změníme. Když místo těch špatných informací tam dáme dobré informace, lepší informace, tak rázem ten mozek líp pracuje a rázem ta osoba je v uvozovkách chytřejší. A teď si představ, že určitým způsobem každý z nás přemýšlí. Většina z nás přemýšlí díky zase společnosti tím horším způsobem. Ne úplně prospěšně. A teď si představ, když ten způsob přemýšlení nahradíme opět nějakým lepším způsobem přemýšlení, tak automaticky ten člověk prostě líp funguje, je chytřejší, inteligentnější. Takže si vem, že máme tu na jedné straně člověka, který má špatné informace a špatně přemýšlí. Pak postupem času se to ten člověk dostane k novým, lepším informacím a začne líp přemýšlet. Takže tím pádem ten člověk úplně logicky chytřejší. Takže pokud trpíš tím, že jsi hloupej, nebo tím, že ti okolí říká, že jsi hloupej, tak neber to jako důvod, proč se nesnažit zlepšovat. Jako vždycky můžeš šáhnout po nějaký knize, vždycky může někdo říct něco, co ti změní způsob, jakým ty přemýšlíš o věcech a můžeš rázem z tebe být lepší člověk, chytřejší člověk, když to takhle řeknu. Spousta lidí v dnešní době trpí tím, že se podceňují, jelikož okolí jim dává různé jejich víry, přesvědčení. Například jsou děti, které vyrůstají v rodinách, kde jim prostě rodiče, dá se říct, že je prostě schazují. Říkají jim, že jsou děti hloupé, že nejsou tolik chytré, že mají to a to. Jo. Říkají, ty seš blbej, ty musíš makat rukama a tak. A takovýhle věci. Když to slycháš celé dětství, tak tomu začneš věřit. Pak ve škole máš špatné známky, zase učitel ti řekne, že jsi hloupej. A prostě počas se tomu věříš. Já měl na druhé straně štěstí, že já jsem vyrůstal v rodině, kde mě odmala říkali, že jsem chytrý. Takže já jsem uvěřil tomu, že jsem chytrý a inteligentní. Věřím, že jsem. Věřím tomu doteď. A díky tomu jsem samozřejmě měl výhodu oproti těm dětskám, protože když mě ve škole něco nešlo, tak jsem si neřekl, že já jsem hloupý, ale že to buď učitel špatně vysvětlil, a nebo mi ta věc prostě nejde, jo? Nebo mě to nebaví a tak dál. Má to problém v tom, že když se pak ocitneš v nějaký situaci, třeba já jsem chtěl jít na počítačovou školu na střední, kdysi. A myslím, že můj strejc mi řekl na to, že bych tam chodit neměl, že to nedám, že to nezvládnu, protože kompům nerozumím. Jo. Tak nějak to bylo. A mě v ten moment, jako jsem byl na něj jakože tak nějak v duchu naštvaný a říkám, tyjo, proč já bych to nedal? Já když to budu chtít dát, já jsem dostatečně na to chytrý a inteligentní, tak to dám. Jo. Takže jsem samozřejmě na tu školu šel a dal jsem to. Jo. Tím chci říct, že spousta z vás se může dostat do situace, že někdo vám řekne, že jste na něco moc blbý a že to nedáte. A já bych vám chtěl říct prostě, že oni neví, čeho jste schopný. A nejlepší na tom je, že ani ty nevíš, čeho jsi schopný, dokud prostě něco neskusíš, dokud s něčím novým nezačneš, dokud si něco nového nenaučíš. Můžeš se naučit spoustu věcí. Říká se, že pokud chceš být v něčem dobrý, tak mistrem se v té věci staneš, když tomu věnuješ 10 000 hodin. Pravidlo 10 000 se říká. Jo? Takže talent od Boha nebo cokoliv, není to hlavní. Ale trénink, když takhle řeknu. Takže trénuj svůj mysl, zlepšuj. A pokud ostatní lidi na tebe budou házet různý jejich víry, přesvědčení, budou tyhle ty semínka zasazovat do tvý hlavy, tak ty nesmíš ty semínka nechat vyrůst. Nenech jich zasraný semínka vyrůst. Zasaď tam ty svoje a nebuď hloupej. Hotovo. This is a happy end. Come